příjemné chvíli u monitorů a obrazovek internetového vysílání Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je terapeutka a bych řekl velmi aktivní žena Lucie Vybíral Pastrňáková. Tak, řekl si to dobře, Jardo, děkuji za pozvání a zdravím všechny diváky. Nicméně nedá mi to jako hokejovému fanouškovi. Nepletou si tě lidé a neříkají, jestli nejsi rodina s tím hokejistou Pastrňákem? Já jsem rodina s hokejistou Pastrňákem. Respektive, já jsem rodina s Pastrňákovými a můj bratr je David Pastrňák. Ale není to ten hokejista. No. <laughs> Takže je tam určité propojení, myslím, že jsme všichni z Ostravy, stejně jako no. Radek Pastrňák z Buty, ale jsme oddělené rodiny. <laughs> tak, ale musel jsem se zeptat, proč je určitě, aby to diváky napadlo, jestli na... no. no a ty se zabýváš takovým velmi zvláštním, bych řekl moderním oborem, jako je biohacking. Ano. ano, je to, já bych řekla, moderní název pro prastarou moudrost. Takže je to, je to takové propojení, um, řekla bych, tradičních principů nástrojů vědomého způsobu života. A v různých oblastech, ať už péče o tělo, Peče o mysl, o duši, strava, spánek, i třeba práce se světlem a přijímání energie ze slunce anebo z jiných možných nástrojů, proto abychom byli zdraví a abychom mohli žít šťastný, spokojený život v dlouhověkosti. Dobře, než se hrajeme na podrobnosti, tak opravdu musíme vzpomenout, že již staří egyptiané a třeba i Hippokrates, že ten a, říkal lidem, když si mají lehnout, jestli třeba ráno, v poledne podle toho, jaké měli třeba příznaky nemocí, protože víme, že podle toho, jak je slunce vysoko, tak jsou různé spektra mm -hmm. světla vrhné na zemi. Že jo? Přesně tak, přesně tak. Takže ten biohacking vlastně tohle principu nějak využívá? Ano, biohacking, jako je více přístupů k biohackingu. Já jsem spíš jako tradiční. Já se snažím hledat takové nástroje, které jsou jako přirozené, co nejvíce přírodní a vlastně nám všem dostupné. A jsou, a já sama považuji jako nejefektivnější ty nástroje, které jsou jednoduché. Já si tady dovolím zmínit krásnou písničku Tomáše Kluse. Jmenuje se Napojen, ta píseň. A on tam zpívá, že když je to jednoduché, tak je to propojené jedním duchem. A všechny ty nástroje, které využívám tak, a které předávám dál, tak jsou jednoduché. jako Netřeba hledat složitosti, ale to, co nám nabízí ta příroda, tak jsou velmi jednoduché principy, a je třeba se jim jenom otevřít a přijmout. Myslím si, že právě lidé se vracejí zpátky k těmhletěm osvědčeným prostředkům, které většinou nemají vedlejší účinky hmm. na do různých preparátů. Jo? Takže ten biohacking využívá vlastně biofotomodulace, že? Tak ano, jako pod pojmem biohacking si právě můžeme představit různé nástroje, které jsem tady zmiňovala. Se záměrem navýšit jako biologii těla, zároveň mentální kapacitu, duševní kapacitu, tak aby člověk jako využil veškerý ten potenciál, který dostane do vínku pro manifestaci svých snů, pro svoji tvorbu, pro svoji kreativu, mm. pro ten život v naplnění radosti, kráse, spokojenosti. A ta fotobiomodulace, vlastně ta terapie světlem, kterou si zmínil, je jeden z těch prvků. A já bych ještě ráda řekla, že vlastně, abychom si nemysleli, nebo aby si diváci nemysleli, že biohacking je takové jako náhodné zobání si různých preparátů a věcí, o kterých si tady si přečtu článek, tady vidím na sítích, že se něco propaguje, tak já to vyzkouším a takhle jako náhodným způsobem budu zkoušet a pak řeknu, aha, no ono to nefunguje, nebo tady investuju do něčeho, co je třeba extrémně předražené, prostě nemá to tu hodnotu. Ne, jako pokud člověk chce opravdu zvýšit tu biologii těla, navýšit ty svoje kapacity, tak to vyžaduje jakousi konzistenci, dlouhodobost a hlavně, já bych řekla, takovou jako bdělost a vědomé pozorování. Jo, naučit se být pozorovatelkou nebo pozorovatelem toho, co mi do života přichází, toho, jak na to reaguje moje tělo, jak na to reaguje moje mysl, jaké mi přichází emoce, které se s tím spojují. A tohle to si zkoumat a vést si třeba i nějaké záznamy, případně si něco měřit. Jo? Jsou lidi, kteří se třeba bez chytrých hodinek nepohnou, všechno si měří. Já nejsem taková, já mám sice chytré hodinky a používám je pro čas, <laughs> pro orientaci v časoprostoru, ale já si fakt jako všímám, co se ve mně děje. A takhle konzistentně a dlouhodobě zkoumám právě ty nástroje, které do tepeče o své zdraví, zdraví svých blízkých zakomponovávám. A pak samozřejmě to, co projde skrze mě, skrze moji osobní zkušenost a osvědčí se, tak velmi ráda předávám i svým klientům v rámci aktivit, které které spolu děláme, ať už je to cvičení, yoga, jogová terapie, meditace, které děláme společně, i třeba v doprovodu hudby, a nebo předávám nějaké další učení. Takže, takže to, co projde skrze mě, a to, co se ukáže jako, jako ověře, ověřené, a, a hlavně pro mě je to v souladu s mými hodnotami jo, vnitřními, tak to předávám dál. Tak i Bůh se že je to dobré, že jo? Tak. Ano, ano, I, i skrze mě to muselo projít. Jo. Takže ale když se trošku vrátíme zpátky, tak vlastně použití různých vibrací v podstatě není nic nového, protože známe účinky tibetských míst. Mm -hmm, že, že? Tak, že to jsou trošku nižší frekvence na lidské zdraví. Teď je takovým hitem ty ladičky, třeba na klouby, že. Mm -hmm. Čukne, lečí se s tím záněty třeba kloubu, čili ty vibrace pořád, máme co objevovat. Čili? Ano, my vlastně v těch vibracích žijeme a v podstatě člověk, který je v dobrém rozpoložení emočním, a, nebo je třeba zamilovaný, jo. Jardo, jestli si zamilovaný, tak máš jiné frekvence, jo, jiné záření, <laughs> než kdybys byl naštvaný. Jo? Já taky. A jako citliví lidé opravdu dokážou na člověku rozpoznat, eh, oni to třeba nemusí pojmenovat, jenom je tam nějaký pocit, yeah. Že, eh, že to nějak jako zvláštně vybruje, nebo ten člověk mi je třeba nepříjemný, nesympatický, jenom protože je v nějakých, v nějakých vibracích. Já teď třeba pro to navýšení těch našich vlastních vibrací, pro tu tvořivost, pro tu realizaci těch svých snů a záměrů, tak je fajn, dnes je krásný den, jít se projít na sluníčko, do zahrady, pokochat se pohledem třeba na něco krásného, na rozkvetlé stromy a keře, a to nám navyšuje tu vibraci. A ty ještě, jak jsi zmiňoval ty vibrace, tak vlastně s tím taky pracujeme, protože když pořádáme meditace mm -hmm. pod nám takové naše duo Light Soul Meditations, a s naším hudebníkem Přemkem, tak on má vlastně naladěnou kytaru na frekvenci 432 Hz, což je vlastně jiná frekvence, než se běžně ladí hudební nástroje. A je to proto, že to doplňuje ten záměr celé té meditace, toho ponoru do sebe sama, sklidnění, relaxace těla, naladění mysli na, na vzletné energie, které nás podporují. Takže ano, ty vibrace jsou všude. Ono totiž původně bylo to ladění 432, jo, uh -huh. ale první, kdo ho změnil, byl Hitler, za Hitlera. Ten ho na těch 440 a ku podivu po válce to bylo celosvětové schváleno 440 a když si člověk udělá ten jednoduchý pokus, když si dá nějaký materiál na stůl a spustíš 432 herců, tak se vytvoří harmonický obrazec a když dáš 440 tak disharmonický. Mm -hmm. Takže třeba i lidé, kteří poslouchají hudbu pěknou, tak podvědomně je to rozhodí. Jo? Mm -hmm. Ani si to uvědomí ti, co hodně poslouchají hudbu, že je to psychicky vlastně ničí. Jo. Ano. A dají se sehnat, to jsem právě tím, jak pracuju uh, s terapií v pohybu a využívám k tomu hudbu, protože jsem sama vypozorovala, že ta hudba nás vlastně otevírá, může nás otevřít i pro to čištění, pro tu detoxikaci na uh, úrovni těla mysli, pročistí na myšlenky, na úrovni mm. emocí, kdy můžeme rozpouštět to, co v nás je třeba dlouhodobě uložené, tak jsem vypozorovala, že ta hudba nás to může velmi podpořit, anebo to naopak zavřít, jo, úplně yeah. to zablokovat. Ale dají se vyhledat eh, právě na těch dobrých, podporujících frekvencích i třeba klasické, klasická tvorba. Já třeba jsem našla pár písniček od Stinga. Jo, že taky je to na té podporující frekvenci. Tak to mě nadchlo a říkala jsem si, že se dá poskládat takhle krásně playlist na akci, eh, nějakou meditační nebo nebo cvičební právě na těch podporujících frekvencích. Takže, tak já to umím skládat. převést. Jo. Mám na to program, který to umím uh -huh. převést. No. Uh -huh. Ale já bych se vrátil k té biofotomodulaci. Uh -huh. Ty na to používáš určité přístroje. Ano, že? ano. ano. Eh, drahé přístroje. Ono to není nic jednoduchého vyrobit, že? Uh, nejsem výrobce, takže to ti nepovím. Já jsem, uh, když jsem se seznámila, nebo takhle, já se vrátím ještě úplně na naspět. Jako dítě jsem vždycky milovala slunce a když se blížila doba letních dovolených a když už to bylo možné odcestovat do Chorvatska nebo do Řecka uh, těsně po revoluci, tak jsem se vždycky extrémně těšila. A, a milovala jsem ty letní dny, kdy po té dlouhé zimě kdy bylo tak jako šero. Ještě já jsem z Ostravy, takže v osmdesátkách, devadesátkách tam byl prostě smog, tam se to sluníčko ani nedostalo. Ale když se potom otevřela ta obloha, když se vyjasnilo, přišlo to sluníčko, tak to byly jako neskutečné zážitky. Já jsem to tehdy neuměla pojmenovat. Vůbec jsem si říká, no svítí sluníčko, všichni mají dobrou náladu, ale má to určitou jako návaznost. Jo? To právě skrze ty vibrace a třeba i toho světelného proudění. V podstatě vždycky jsem si snila o tom, že bych chtěla mít dům u moře. Ten zatím nemám. Protože já jsem velmi šťastná tady ve středočeském kraji, kam jsem se nastěhovala asi před 15 lety s manželem a cítím tady eh, jako velmi krásné podporující prostředí pro svoji tvorbu, pro aktivity, kterým se věnuju. Ale chybí mi tady jedna věc a vždycky mi chyběla, a to jsem pocitovala, jak skončily Vánoce, leden, únor, začátek března. Propadala jsem do hlubší únavy. A takové jako nedostatečnosti energetické, přestože jsem se vyspala, spíme doma jak medvědi, chodíme spát brzo, v rámci biohackingu dodržujeme spánkový režim, dala jsem si dobré jídlo, občas zelený čaj nebo kávu, stejně jsem byla unavená. A jak jsem si říká, no jo, my všichni hrozně lačně čekáme potom, nebo na ten okamžik, kdy se otevře ta obloha, vysvětne to slunce. A my máme poměrně málo slunečních dní u nás, jako v těch našich zeměpisných šířkách. A já už jsem tehdy v tom dětství, jsme chodili na Gimple s kamarádkou, nabydlela na Sleské, nad Baníkem a byl únor. Já říkám, hele ti slunčko, jdem se opalovat. A ona říká, teď v únoru? Já říkám, otevři okno, lehnem si na zem. A bylo tam teplo, že jo? protože to bylo v tom bytě, ale přesto to otevřené okno jsme se opalovali. Takže opravdu to sluníčko nás nabíjí. A ty jsi zmínil starý Egypt. Já zmíním uh, v rámci studia, tedy světelné terapie, uh, jsem našla informace i třeba z Kosu, od Hipokrata, který, já jsem se byla podívat v tom chrámu, uh, v takovém v takové jako nemocnici tehdejší, kde on vlastně exponoval svoje pacienty podle... Způsobu neduhy, která se u něj projevovala v určitých časových intervalech a v časových oknech toho dne, aby právě se k ním dostala ta vlnová délka, o které možná tehdy věděli víc než my dnes. Jo. Takže opravdu to sluníčko se využívá. No a když nám ale tady v těch našich zeměpisných šířkách chybí to slunce, tak jak to nahradit, pokud se nechceme stěhovat někam? kde nám třeba úplně nevyhovuje mentalita, nebo třeba máme jenom rádi ten svůj domov. No. Takže jsem hledala, jakým způsobem to chybějící slunce doplnit. No. A došli, přišli ke mně takovou jako souhrou okolností panely na světelnou terapii, říká se jim fotobiomodulační panely, Což jsou vlastně světla, umělá světla, složená z led světýlek, z led čoček, která vyzařují ne celé spektrum slunečního světla, ale zaměřuje se jenom na určité vlnové délky. Podle toho, co člověk řeší. Nejvíce se využívá červené a blízko infračervené světlo, jako v kombinaci. Hmm protože každé, každá z těch vlnových délek má nějaký svůj dosah a nějaký svůj úkol. A pak se ještě používá třeba hodně v kosmetickém průmyslu modré světlo, kterému my si snažíme jako biohekři vyhýbat. <laughs> Především tak jako po té páté, šesté hodině, kdy už chceme podpořit tvorbu melatoninu, aby se podpořil spánek, tak právě takové to tyrkysové modré světlo, které převažuje ve slunečním spektru v poledne, právě teď, jo, kdybychom vyšli ven, tak nás to nakopne. Jo, energeticky, skrze šišinku, nás to nakopne, ale právě večer e, se už před tím modrým světlem bráníme a snažíme se ho potlačit, tak aby se přirozeně navodila taková ta atmosféra té relaxace, kterou podporuje to červené světlo. A právě v těch, v těch panelech, které se využívají na podporu těch přirozených sebe samouzdravujících procesů v těle, což jsou vlastně homeostatické procesy, tak se využívá to červené světlo. A je velmi zajímavé, když se zase vrátíme k tomu, co je tradiční, já jsem mluvila o té jednoduchosti a o tom jako přirozeném a přírodním, tak jak pracuju s jogou a s tou jogovou terapii, tak vlastně pozdrav slunci a se dělá za usvitu. Jo. Když to slunce září rudě, zvedá se nad obzor a potom jsou je spousta sklidňujících cvičení, která se dělají zase při západu Slunce. A v obou těch momentech vlastně převyšuje to červené spektrum, které je velmi hluboké, to světlo. Nás vtahuje do toho přítomného okamžiku, působí nejenom na tělo, velmi, velmi léčebně, velmi uzdravujícím způsobem, ale na mysl, sklidňuje tě. Jo, pod, propojuje tebe, tvou mysl, vlastně s tvým tělem, s těmi procesy, které běží uvnitř, a vtahuje tě do teď a tady. A to má zase obrovský léčebný potenciál a, pro dnešní společnost, kdo je tady a teď, že? Kdo no, žije v přítomném okamžiku. Tak, ono taky třeba, někteří výrobci, myslím, první to měl Apple, že si může člověk zapnout na mobilu i na hodinkách mod, který je odfiltrovaná ta modrá, čili uh -huh. Uh -huh. večer to může použít, nebo si lidi můžou koupit domů světlo, že si večer přepnou eh, na odfiltrovanou modrou. Uh -huh. A že myslím, to byl druhý v abstraktní obraz, druhý abstraktní vůbec. Tak jsem byl šokovaný, on ho má odfiltrovanou modrou. Aha. Se nevěřil vlastně očím před tolika lety viděl, která bije, no. Takže kupka. No, tak to jsem ani neviděla, to si vyhledám, děkuji za to. No. E, jak zmiňuješ právě ten filtr e, té modré, ať už na mobilu nebo, nebo, na počítačích, tak je vlastně jedna z prvních rad, kterou dávám klientům, když třeba přijdou a chtějí řešit nespavost. Jo? Měla jsem klienta, se kterými jsme řešili nějaké zdravotní problémy a pak jsme vlastně tím kladením otázek dospěli k tomu, že e, má velmi nekvalitní spánek, jo? že usíná pozdě a probouzí se třeba brzo ráno, kolem druhé, třetí hodiny, mm. pak má problém zaspat, protože se rozjede ta aktivní mysl. A za prvé to bylo podporováno teda kofeinem, hodně jako vysokou konzumací těch kofeinových nápojů. A pracoval dlouho do noci na počítači. A když Je. jsem se ho zeptala, máš tam červený filtr, tak ho neměl. A jakmile omezil trochu kofein, aspoň v těch odpoledních hodinách, a dal si ten červený filtr, aby redukoval teda to ostře bílé, modré světlo, tak Zaznamenal jako obrovský přesah jo, do, toho, do toho spánkového režimu, do té spánkové hygieny. Takže skvěle, že jste to zmínil, že my můžeme nejenom si domů přizvat nějakého pomocníka v podobě světelného panelu pro podporu toho svého zdraví, ale můžeme zároveň odfiltrovat některé v určitých jako časech toho dne v podstatě toxické. Toxické vibrace světelné, které v které sobě proti nám a ne pro nás. Kromě toho, že jsi terapeut, biohacker bych řekl, <laughs> takže máš ještě spoustu dalších aktivit. Jo, Takový zdravý životní styl, můžeš nám o tom něco povědět víc? Určitě, ono světlo přišlo až vlastně v posledním roce a půl. No, před rokem a půl zhruba byl první impuls, kdy jsem si uvědomila, že teda to jediné, co mi tady chybí, tak je to slunce. A lze ho vyhledávat v létě, na jaře, na podzim, ale v zimě chybí, ale do té doby už jsem jako dlouhou dobu žila v podstatě od dětství s těmi vědomými přístupy k podpoře zdraví jak těla, tak mysli. Takže určitě pracuju s vědomým pohybem, v tom smyslu vedu své klienty, ať už na skupinových lekcích nebo individuálně. E, pracuji hodně s jogovou terapií, s fasciálním systémem, s pánevním dnem, a s face jogou e, v rámci péče a kultivace mysli. A pracuji hodně s meditacemi z různých pohledů, ať už od těch tradičních, tibetských nebo joginských, jako je yoga nidra, tak mě fascinují vědy jako neurovědy, epigenetika, kdy opravdu skrze naladění mysli a jasnou vizualizaci záměru my dokážeme měnit tu svou životní realitu. Chce to určitou praxi, důvěru, sebe důvěru, ale je to možné a je to krásné, že to takhle funguje a myslím si, že jako společnost jsme to kdysi dávno určitě uměli, pak jsme to možná nějak zapomněli a v tom dnešním zrození si to třeba už nepamatujeme. No a pracuju se spánkovou hygienou a pracuju také na harmonizaci vztahů v rodině, takže pořádám třeba pobyty pro a mámy a dcery, máme a syny, pro ženy, aby ty ženy si taky našly čas na sebe a, a vyřešili si to, co je trápí, to propustili. Takže toho hodně pracuji s arteterapií a, a pořádám různé akce, které mi dávají smysl no, a jsou v souladu. Já je toho hodně, nevím, jestli jsem na něco nezapomněla, ale, ale... No a samozřejmě se stravou, jo, protože samozřejmě jsme to, co jíme, i to jídlo má tu vibraci. Ano. A, Vzešlo ze semínka v nějakém prostředí, někdo ho sklidil, někdo ho zpracoval. Když ho zpracoval s láskou v domácí kuchyni, má to jinou vibraci, než když to ultra zpracovala nějaká fabrika a vytvořila z toho nějakou kostičku. Sušenou nebo <laughs> to zjednoduším nějaký neblíže identifikovatelný roztok, jo? tak um, uh, to má samozřejmě jinou vibraci. Takže pracujeme i s jídlem a hodně pracujeme, třeba s přerušovaným pustem. Takže to jsou všechno věci, které do toho zapadají. A já bych řekla, že to světlo je dalším velmi přirozeným nástrojem, uh, který tvoří um, jako barevnou kostičku celé té mozaiky, jo, Takže to světlo. Ale je to jako kdyby to tak krásně prosvětlilo celou tu cestu a, a tak nějak jako završilo tu, tu mou cestu hledání, že vlastně už ani nehledám, spíš prohlubuju ty nástroje, se kterými pracuju a ty hmm. předávám dál. No. No, Řekněme si, každý člověk je jiný, takže stejná, stejné příznaky u různých lidí se musí léčit různě. Hmm. A při té léčení světlem, ty různé choroby se řeší různými frekvencemi, že jo. Um, ano, co se týká jako frekvenční léčby, tak na to je zaměřená třeba na to je zaměřený plazmový generátor, který kde si vyloženě naladíš, nebo ty si naměříš, co v tom organismu je za patogen, pak ho nastavíš v tom počítači na ten plazmový generátor a ono to vyhubí. V tom rozmezí jo, od zárodku až po dospělého jedince, bykom pracuje podobně. To světlo kombinuje dvě složky. Já vlastně využívám světla od jediného českého výrobce, který se jmenuje Novotherapy, vyrábí se to v Brně. Je to člověk, který opravdu tvoří srdcem, takže je to zase za mě soulad. Jo? A mně se právě líbí, že se využívá jak ta světelná složka, červené a blízko infračervené světlo. Jo, to vlastně každé má nějaký účinek, tak se to kombinuje s možností pulzace vlastně těch vibrací, což taky nenabízí každý výrobce, třeba co je dovoz, tak nenabízí tyhle ty kombinace pulzní technologie. A, a velmi se mi líbí, že se tohle to dá zkombinovat, protože já tam mám potom zásah nejenom do toho fyzického těla, ale taky do toho jemně hmotného energetického těla i na úrovni mysli, protože třeba... Pro domácí použití jsou skvělé malé panely, jo? nebo panely a říkám malý, on má 90 cm na výšku, my máme takhle doma dva naskládané nad sebou a celá rodinka se takhle jako exponujeme, ráno se u toho probouzíme, já u toho trošku cvičím. A takže pro to domácí každodenní použití jsou vhodné tyhle, řekněme, menší panely, ale třeba pro nějaké provozy, masérny, wellness centra, fitka, kde člověk už k tomu přistupuje vědomně a chce tam podpořit i to svoje zdraví na všech frontách, tak může využít třeba světelnou postel, světelné lůžko, říká se tomu bed, A tam jsou právě už zakomponované nogierovy frekvence. Takže ty si tam můžeš nastavit tu konkrétní frekvenci se záměrem na co cílíš. Jestli jo. třeba ty pevné tkáně v těle nebo jemné tkáně, jestli spíš obraz oblast mysli, oblast srdce v kombinaci s tím světlem. Takže to je pro mě jako unikátní kombinace toho, co se, toho, co se nabízí. Pokud člověk eh, nemá možnost vítat slunce někde na mořském útesu s výhledem na moře, kde teda proudí prána, proudí, proudí energie a, a tam by třeba mohl být hodinku jo, za si po tom cvičení, tak eh, v těch našich zeměpisných šířkách je právě tato možnost a za mě je to unikátní. Možná mě ještě napadlo osvětlit, co to je ta fotobiomodulace. K to jsme ještě neřekli. To jsme, neřekli ne? to jsme nezmínili. Já jsem, když jsem se dostala k té světelné terapii, tak jsem si říkala, dobře, není to slunce, ani to nenahrazuje slunce. Působí to trošičku jinak. Já se pod tím neopálím třeba. Jo? Člověk nezhnědne, když jde na světelný panel, ale podpoří to celostní zdraví zevnitř. Pak mm -hmm. se to čistí, takže podpoří detoxikaci. A já jsem si říká, čím to je? A já jsem v té době, před tím rokem a půl, nenašla žádný spolehlivý zdroj v českém jazyce, který by mi vysvětlil, co to vlastně ta terapie světlem je, takže se musela sáhnout po zdrojích cizojazyčných, hlavně v angličtině, protože třeba v Americe nebo v severní Evropě je to velký trend, oni těmito světly, si představ, řeší dlouhodobé deprese. Jo, tam, jo. kde je dlouho tma, a hodně ve Švédsku a je tam ta sezónní afektivní porucha, na kterou trpí třeba polovina populace, která trvá půl roku, deprese, co si ani člověk nedokáže představit, tak právě to řeší těmi červenými světly. A s hodou okolností jsou i od toho našeho výrobce Brněnského. Takže to je krásný, že i ty naše panely prostě jdou do té severní Evropy. No ale když se vrátím zpátky, nenašla jsem teda v češtině žádné materiály. Takže jsem si nastudovala tu složitou fyziku, kterou jsem do dneška zase zapomněla <laughs> v té angličtině, protože v člověku se vždycky zachytí to, co denně využívá, jo? to, co se ho tak jako týká. Tak jenom pro naše diváky, zjednodušeně, stejně jako rostliny v přírodě pracují s tou fotosyntézou, tak my jako živočichové vlastně máme tu fotobiomodulaci. A my to vstřebáváme, to světlo, ty fotony. Dokonce byly prováděny i výzkumy lékařské, že i v DNA jsou koncentrovány fotony. No. Yeah. Ale v podstatě ty fotony se dostanou až do jádra buněk, a v jádře každé buňky jsou ty naše um, továrny na energii, se jim říká mitochondrie, yeah. které produkují adenozin trifosfát ATP, což je ten primární zdroj naše životní ener naší životní energie. A ty mitochondrie mají světločivé receptory a reagují na ty fotony. A čím více tam těch fotonů dostane, tak oni produkují více toho ATP. Tak proto, a tady mi přišla ta odpověď, proto, když jsme na sluníčku, tak máme energii. Proto, když se z toho smogu po té dlouhé zimě rozevřou ty mraky a přijde to slunce, tak jsme na kopnutí, tak se cítíme dobře. Protože ten náš systém začne produkovat více ATP a to dělají ty mitochondrie. Tady je nádherná souvislost. Představ si, že každá tvoje buňka tvoří víc ATP, takže se povzbuzuje buněčný metabolismus, povzbuzuje se detoxikace, více se odpouští, propouští se ty nahromaděné toxiny, odchází lymfatickým systémem pryč, Další účinek té fototerapie je vlastně zprůtočnění krve. Jo? Zprůtokuje se, ředí se trošičku krev, takže lépe nese živiny a lépe se odvádí i ty toxiny ven. A zároveň dochází k intenzivnějšímu hojení a regeneraci každé tkáně, jo. protože i ty kmenové buňky se urychlí. Jakoby přenos těch kmenových buněk díky vlastně té zrychlené produkci ATP a v těch mitochondriích i těch penových buněk. To znamená, že třeba hodně profesionální sportovci využívají tuhletu světelnou terapii. No a potom lidé, kteří se třeba o to zajímají a zajímá je holistická cesta ke zdraví, tak, tak už si světelnou terapii našli. A nebo potom v tom kosmetickém průmyslu, třeba na produkci kolagenu, vyhlazení vrásek, strý, jizev, léčbu akné, tak na to všechno se také dá využít ta světelná terapie. Takže um, ono je to vlastně cesta, světelná cesta k celostnímu zdraví, jako zevnitř ven, což, uh, což je vlastně to, jak by to mělo být. No. Tak myslím, že to je hodně zajímavé. A tak mi napadá uh, vlastně vynález sledky. To byl docela horor. Má svědomí to má jeden Japonec, kterému kladli i vlastní firma klacky pod nohy, že než vyvinul první teda červenou té nejednodušší a myslím, deset let uplynul, než se mu podařilo modrou. Mm -hmm. Tak já mám pocit, že ta druhá strana, když vidíme, jak je to užitečné, ta druhá strana brojila proti tomu, aby vůbec lidi objevili letky, že jo? Mm -hmm. Protože když si vezmeme, že jo, i ty zářivky, které jsme měli do teďka, tak ty psychicky působily jako depresivně, že jo? Ty lidi měli deprese. Když se naradili letkama, je to úplně jiné kafe, na úspory. Hmm. No, záleží, jaká se tam dá dát barva. Jo? No a je potom hezké si i v té domácnosti eh, nebo v provozovně kdekoliv hrát jako s barvou toho světla, aby to podporovalo ten náš biorytmus přirozený. Protože já třeba, co nesnáším, tak jsou obchodní centra. Jo? Když přijdu do velkého obchodiáku a jsou tam ty zářiče bílé, tak mě stačí hodinka, jsem z toho šíleně unavená. Jo? Jo. Takže je potřeba si hrát i s tou teplotou toho světla. Tak je to úžasný vynálezno. A jako, jako každý asi může být zneužitý a může být naopak využitý k no, podpoře toho našeho bytí a žití tady. Tak mám osobní zkušenosti. Ležel jsem v té Jo, a najednou probdila ta lymfa, já fakt o, o půlnoci ještě plno energie, uhum, uhum. takže chce to zvážit, kdy si do toho lužka lehnout, určitě ne na večer. Určitě. Takže tohle jsou všechno velice zajímavé věci. Já bych ti poděkoval za fakt vyčerpávající, inspirativní téma a lidé, kteří by chtěli o tom Něco se dozvědět, najdou pod videem na tebe kontakt. Určitě, najdou, najdou kontakt. Eh, Také na blogu, eh, na, svém, na svých webových stránkách, mám docela podrobný článek, ve kterém zmiňuju i eh, medicínské studie, které proběhly v oblasti zkoumání účinku eh, červeného a blízko-infračerveného světla na zdraví v podstatě všech orgánů. Já. Od štítné žlázy až po kosti a svaly. Takže je to tam i s těmi odkazy. A samozřejmě, diváci cesty k sobě mohou čerpat taky slevu zajímavou, takže stačí mi napsat. A jak se propojíme, tak dám další informace. Případně jsem schopná ještě poradit v tom, jaký panel zvolit do domácnosti, co třeba do provozovny, co všechno obnáší. A jaké další možnosti přináší třeba to let lůžko, to světelné lůžko. Jenom ještě k praktickému využití, právě jak si říká, člověk musí zvážit, kdy se do toho lůžka lehne, tak je skvělé tu terapii využívat ráno, kdy je to nakopné. A potom, třeba při používání těch domácích panelů, se doporučuje ještě jedna dávka, aspoň ty, ty první tři měsíce, jo, kdy no. pro, pro, probíhá ten detox, tak. Nedělat to těsně před spaním, no. protože zase citliví jedinci můžou potom cítit velký nárost energie, pak nespí. Takže třeba kolem čtvrté, páté později už ne. Jsou k tomu určité informace, které je třeba zohlednit. A to už je potom zase na další, hlubší diskuzi, další. Spíš Určitě. konzultace s tebou. A nebo, a nebo konzultaci, no. zavolat si nebo napsat. Tak děkuji, Nen, za... Zajímavý, velmi rozhovor, ale i za ty slovy pro diváky cesty k sobě. Děkuji. A doufám, že se zase někdy uvidíme. Tak Jarde, já ti moc děkuji za pozvání, zdravím diváky, mějte se krásně.